Ahoj děti, jsme na straně nadepsaného 6 v prvním cvičení, kde se podíváme ještě na poslední interaktivní cvičení. Poslouchejte kolegu. Na mapu. Kolega říkal na mapu. Předložkové spojení. Předložku na zde máme, ale chybí nám slovo mapu. Rozdělte ho na slabiky. Výborně. Já budu pomáhat slabikami a vy říkejte písmena. Ma. Pu. Složili jsme spojení na mapu. Poslouchejte. Na puse. Tak, předložku máme a slovo. Rozdělte to slovo na slabiky. Výborně. Pomáhám. Pu. Se. Složili jsme spojení na puse. To čteme dohromady. Poslouchejte. Za nulou. Pozor. Tak. A to slovo, které nám chybí, rozdělte na slabiky a budu pomáhat. Nu. Lou. A dvojkytička. Ou. Složili jsme za nulou. Do jara. A teď už sami. Počkám, až mi budete diktovat. Předložka tady je. Do jara. Přále. Šále. Další. Na pole. Výborně. Nadiktovali jste mi spojení na pole. V sadu. Počkám. A už říkáte. V sadu. Domáku. Domáku. Výborně. Takže jsme zvládli i poslední interaktivní cvičení v tom cvičení 1.